Poslední organizací, která ještě v Lovosicích nezahájila po červnové povodně svůj provoz, je občanské sdružení Mozaika, které v Lovosicích provozuje rodinné centrum. Znovu otevření Mozaiky je plánováno až na 23. září. V minulých dnech zde proběhlo velké stěhování, při kterém pomáhala řada dobrovolníků a také třeba extraligoví házenkáři. Ve spolupráci s městem jsme naše prostory upravili do fázek možných nastěhování a ve čtvrtek proběhlo první stěhování, byla to velká akce ze společnosti Mondéle z Lovosice a navázali jsme na čtvrteční akci, dnešní velkou akci, kde přišla veřejnost, maminky a spolek lovosických házenkářů. Házenkáři nám pomohli nejvíc s těžkým materiálem, s nábytkem, který byl vystěhovaný v náhradních prostorách ve školní ulici a maminky, dobrovolníci a příznivci našeho rodinného centra se věnovali omývání, úpravě hraček, přípravě tělocvičny, aby děti nastoupily do čistého, nového a vonavého prostředí. Přestože bylo snahou pracovní z Mozaiky uvítat maminky s dětmi v obnoveném centru co nejdříve po povodni, ani velké nasazení a pomoc mnoha lidí znovu otevření neuspíšily. Objekt Mozaiky patří k místům, která utrpěla největší povodňové škody. Prostory Mozaiky se musely nejdřív vysušit, protože tady v té místnosti, kde stojíme, bylo 1,70 m vody. Ty zdi byly opravdu mokrý, veškeré podlahy se musely vytrhat, dát nový koberce, nový lina, aby splňovali jsme podmínky vhodné pro malé děti, pro těhotné maminky, pro cvičení. Takže to vysoušení a ta oprava trvala dva měsíce a to jsme ještě opravdu museli hodně se tomu věnovat. Potřebovalo by to klidně i víc času. Na stěhování a úklid si v rodinném centru vyhradili celý týden. Už příští pondělí se ale opět spustí běžný provoz. Otevíráme 23. září volnou hernou dopolední, takže zveme všechny maminky s malými dětmi a od října vypukne už celý program, je odpolední a večerní pro dospělé. Novinkou jsou odpolední programy, máme zde NTC, klubík, předškolák a hodina zpěvu s Monikou. Nabízíme i dospělým jogu a cvičení a i kdo bude chtít se vzdělávat v anglickém jazyce, tak i hodiny s angličtinou. Informace o vypořádání se s povodňovými škodami v Mozaice, o všech, kteří pomáhali a také o kompletní nabídce služeb naleznete na stránkách rcmozaika.cz.